tady do pičí, tě. Počkej, jako... To bude jak kompalíny už. To si děláš školy, vole. Pojď. Levá, pravá, levá, pravá. Jde ty, vole. Já jsem trapnej, jo. Tak jako očovi jsme na tom nevyrostli, vole, v Praze se na tom jezdí, vole, jak nakupoval. Když je plán tam valí, tak jezdíme na sudec. Zase na hlavu, ty, hlavně pak na to na hlavu. Já mám strach, že se tady něčí hlava rozbije, jak stoká. To bych tě zabil. Víš? Jdi pryč. Jak tomu tak velký, vole. A jdeme. Žopky. Jo, to se nemohl dělat šat, tady mám tu hlídky. Musíš si tam v tomu záchytního bodu. Ale obnovu. Pojď, Nigel. To už nejdu, já jsem na to starý na telefonu. Tady já bych...